Jirka je na trati. Připraví se Michal Brázdil. Jirka o sobě napsal, že pojď ramenama! Střízlivý, věk prý jak kdy a sbor velatice, v jednotce zástupce velitel jednotky a v té váčku se startuje třetím rokem. Nejlepší umístění bylo loni v Říčanech čtvrté místo. Z koníčku je to TFAčko a fotbal a oblíbené jídla pití pivo, slivovice a puček. Tak ať se ti daří, Jirko. Tak a v klidečku. Dobrý je to, dobrý, dobrý. Pojď, motej, motej, motej. To je ono, pojď. Zkus to trochu zrychlit. Já jenom připomínám, Michale, Brázdile. Dobře to děláš. Mám se přesunout tady na start k nám. Dobře, dobře, to je ono, pojď, pojď. Dobrý, hoď to tam, pojď. A val tam. Běž, val, val. Pojď, máš dobrý čas, pojď. Pojď, 2,5 minuty, zaber, pojď, pojď. Už to bude, 2 metry. Pojď, je to bedný. Pojď, val, val. Pojď. Opři se do toho. Jednu. Dobrý. Dobrý! Ne, ne, zpátky! Pojď, val! Nohama, nohama! Pojď, zaber! Máš výborný čas! Dobrý, švihni u tam a val. Běž, běž. Tak a Jirka Novotný běhá do poslední disciplíny do tunelu. Dobrý, val, val, val. Pojď zaber. Pojď, soupej, makej, makej. A 5 metrů hodili od cíle. Dělej, pojď. Tak, proběhá cílem.